Vrotsnapot ir Daes Ham Sha, Andiot Shtuni, Vo Rajbo, Endraon, Chakmi Strahovi, New Aslat. Shtuni Yaha Bielon, Trpeč, Leichinak Teoravaen, Avai Rishi Daes Ham. Já vás srdečně zdravím a vítám vás v koruně andělů hvězdného Avalonu. A přišlo mi, že mám pojmenovat pořady v andělském jazyce. Koruna andělů hvězdného Avalonu mi přijde příhodná v tom, že jsem o jakési koruně hovořil v Šarazu, Rečaj Hente. A řekněme, je to jako kdybychom si pomyslně nasadili korunu na hlavu. Respektive nechali si ji nasadit anděli. A je to akt, který nevyvoláme my sami jenom tak, ale pouze svojí přičinlivostí, pouze tehdy, když začneme vládnout tomu svému životu, tak ti andělé nás potom pasují v podstatě do, řekněme, královských energií. Není to o tom, že bychom nutně vládli světu, je to o tom, že vládneme svému životu a že děláme zcela vědomá rozhodnutí, která utváří potom náš život. Není to, že bychom se vyhýbali chybám, nebo že bychom se mohli vyhnout chybám, i vládci dělají chyby. Ale je to třeba i o tom, že jsme schopni jít cestou pokání, když se urodí v našem srdci třeba temná energie. A pokání je potom očištěním té cesty. Ale takové pokání je potřeba žít skutečně vědomě. A možná někteří z vás si říkají, co to ten Rajneesh blázní, proč on vlastně přejmenoval ten YouTube kanál, proč on vlastně začal používat to svoje karmické jméno místo duchovního jména. A abych pravdu řekl, tak byla to vědomá volba, vědomá ve smyslu, přišlo mi to tak, udělal jsem to tak a došlo mi, že tím, že budu teď pracovat pod svým inkarnačním jménem, půjdu vlastně takovou svou cestou pokání. Jak bude dlouhá, to se uvidí. Je to pro mě vnitřní síla, kterou řekněme, spotřebovávám na splácení svých karmických dluhů. Je to můj nový vnitřní motiv o opodstatnění toho, proč jít cestou, kterou jdu dál. A nemusím ji nutně nazývat cestou světla. Je to moje cesta. A na tomto úseku této cesty vlastně odpikávám, co si ze svých chyb, které jsem udělal, ať už v tomto životě, ať už zcela vědomně ve své duchovní dospělosti, nebo že jsem tyto chyby udělal v jiných inkarnacích. Jo, tak jako někteří z vás nahlédli skrz grožňanské mystérium do zákoutí svých minulých životů, i mně se nakonec ty vhledy otevřely, byť jsem měl dlouhou dobu, velmi dlouhou dobu zakázáno se vůbec dívat do těch věcí. A možná proto, že jsem propustil minulost, tak mi bylo dovoleno nahlédnout do určitých zákoutí svého minulého života, nejenom jednoho.
A Andrelo Newhalast je tu proto, aby pomáhal druhým, proto, že splácí své pochybení. Je to v podstatě takový trest. No? A já ten trest přijímám. A řekněme, že je to vědomě zvolený trest. Vědomé zvolení, vědomé přijetí toho trestu. Je to proto, abych se vypořádal se svými vnitřními démony, se svými vnitřními odvrácenými stranami, se svými stíny, protože čím více záříme ve své duchovní cestě, tím víc, tím zřetelnější jsou naše stíny. Určitě jste si toho kolikrát všimli, když jste mě sledovali, že tak, jak svítím, tak mám poměrně dost dlouhý stín. A já uznávám, že ty stíny mám, uznávám, že je s nima třeba pracovat a cítím, že cesta pokory, spíš než pokory, cesta pokání, je pro mě teď ta cesta pravá. Neznamená to, že bychom se vzdali své minulosti ve smyslu, že ji chceme zapomenout, že ji chceme zatlačit, utlačit. Proto říkám, já nemám pocit, že by se Rajneesh někam ztratil. Stejně jako celou dobu se neztratil ani Andrelon. Celou dobu se mnou Andrelon byl. Andrelon bylo v skutku jméno, které jsem dostal mnohem dříve než Rajneeshe. Jenom jsem pod tím jménem tolik nepracoval, protože jsem ho využíval v momentech, kdy jsem třeba pracoval s multidimenzionálními systémy. A možná je to tím, že jsem se pustil do psaní Andrelonu, kroniky a všech andělů Hvězdného Avalonu, tak možná proto se mi to všechno otevřelo. Že jsem neměl v plánu cokoliv měnit a stalo se, změnilo se. Dokonce jsem po letech, tak jako kdysi, než jsem opustil Oslovice, jsem vykonal takovou oběť svému jakoby duchovnímu světu. Taky tentokrát jsem poměrně dost velkou oběť přinesl. A teď mě nechápejte špatně. Oběť není, když dáváme z nadbytku. Oběť je, když tím o něco přijdeme. A já jsem potřeboval odevzdat svému duchovnímu světu velkou a hodnotnou oběť, abych získal zpět sílu a energii k tomu jít tím životem dál tady v té pozemské rovině. A neznamená to, že bych byl o něco víc šťastnější nebo o něco míň šťastnější. Není to, že bych tou změnou nebo tou obětinou něco vyžadoval. Je to spíš, že jsem něco odevzdal a díky tomu, že jsem dal obětinu, jsem mohl odevzdat i obrovskou bolest a tíhu, která mě dlouho provázela. Já se cítím v té nové éře Andrelona Newhalasta velmi bezpečně. Cítím v něm velkou odvahu a sílu a na rozdíl od Rajneeshe, který sloužil, tak Andrelon vládne. A vládne komu? Vládne mému srdci. Proto Andrelon Rejaihente. Samozřejmě možná si řeknete, tyjo, tak on si stvořil Mincir Andrelon, ale Mincir Andrelon není svázaná jako s mou rolí, je svázaná s kronikou andělů Hvězdného Avalonu a ten nápis, který je na té minci, Andrelon Rejaihente, je, mám vlastně kroniku andělů Hvězdného Avalonu ve svém srdci.
Tak to mi přišlo sdílet takhle v úvodu. A ještě bych chtěl možná dodat, že celý tenhle duchovní háv, který to teď má, tak neznamená, že je lepší. Nebo je jiný. Jo, je to jiný, než to bylo předtím, ale ne nutně lepší. Je to jiná energie. Je to energie, kterou potřebuji jakoby sdílet, předat. A neznamená to, že mě z něčeho vyvazuje. Že mě vyvazuje z odpovědnosti třeba. Jo? Akorát to mám teď všechno nějaký jinak. A já to poznávám. Poznávám ty nové zákonitosti. A nemyslím si, že by mě to jako člověka polepšovalo, že by mě to jako člověka ospravedlňovalo, že cesta pokání není tady proto, abych nad sebou vynášel soud, abych byl já, který se očišťuje, ospravedlňuje. Je to spíš výraz vědomé odpovědnosti za svůj vztah k tomu duchovnímu světu. Je to moje polovina vztahu. A co na to duchovní svět odpoví, třeba v momentě, až budu někdy umírat, to se teprve ukáže. A všechny barvy života Rajneesha Pranapati s námi šly... Devět roků. Je to v podstatě celý jeden vibrační cyklus. A já jsem za ten cyklus velmi rád. Hodně jsem se v něm naučil o sobě, ale taky hodně o druhých lidech. Cítím, že s Endralnem to bude teď jiné. A bude to hodně náročné. Nemyslím si, že by to bylo náročné jenom pro mě. A možná proto přišel vlastně do té cesty i ten andělský jazyk, aby si člověk tak jako udělal radost tím, že občas pohovoří s těmi anděly, nebo pohovoří tím jazykem, že vlastně jedna, dvě větičky mě přeladí do jiné energie. Třeba by ten můj život byl zbytečně těžký. Tak. Neplánoval jsem takovýhle projev a teď mi chodí, že by tohle mělo být veřejné video. No, mohl jsem se na to líp oblíknout, no, co už nedělám. A teď tedy spolu otevřeme Tioraven Ahvai Rishi Dayas Eam, což je postaru vlastně kartopád, kartovzlet. Akorát teď v energii andělů hvězdného Avalonu. Nicméně i tady budu tentokrát vykládat pomocí karet jak nahoře, tak dole. A my se spolu podíváme na energie týdnu od 20. září. Samozřejmě další naše společná setkání, to se celé vyvrbí. Buď se budeme setkávat tady, takhle veřejně, anebo se budeme setkávat v členské sekci. Já se ještě počkám, co mi k tomu přijde. Tak. Takže vytáhnu si kartu na týden od 20. Tak, padla nám sem karta soukolí. Princip nahoře dát hlavy dohromady. Princip dole odvaha myslet. Vměšování jako syntéza a soukolí jako výsledek. Já tu kartu vnímám velmi jednoduše tentokrát. Vnímám ji skutečně jenom jako uvědomění si toho, že jsem vlastně kolečkem, jedním kolečkem ve větším systému koleček. V soukolí a ten nadcházející týden mi může vlastně ukázat, kde je mé místo,
jaký je můj úkol a nemusím to vymyslet sám, protože tu přijdou nápomocné energie, které mi vlastně ukáží. Běž sem, běž tam, udělej tohle, udělej tamto. Že leckdy si myslíme, že to všechno je potřeba vymyslet. A teď je možné, že dostaneme prostě pokyn a my ho můžeme jenom následovat. Jistě, může to být pokyn od někoho zvnějšku, ale taky to může být vnitřní pokyn od mého vnitřního já, od mého vyššího já, od mého duchovního vedení. Takže jenom následovat vlastně ty své prvotní vnitřní impulzy, anebo pokud je to třeba a jsem v soukolí nějaké firmy například, následovat potom jednotlivé pokyny. Vměšování je možná trošku negativní výraz, ale já ho tady cítím jako takovou potřebnou energii k tomu, aby se trošičku víc jako ozřejmila cesta naplnění osudu mého, vašeho. Že tím, že se někdo začne vměšovat do mých záležitostí, tak já vlastně začnu o něco více ochraňovat své nitro, začnu si o něco více uvědomovat, co je mou cestou, jak já si to představuji, ale to neznamená, že teď s tím musím něco dělat, můžu, nemusím, a můžu třeba právě jenom se odevzdat tomu soukolí. Tak teď tady budu chvíli klapat jako takové jedno kolečko v kukačkách. Ještě mi chodí vytáhnout jednu kartu. A ta karta mně přijde, že by měla odpovědět, co nového vám může přinést kapitola Rockwheel a Hawaii Rishi DSM. Tak, vyšla karta božských plánů, princip nahoře, nápad z hůry, princip dole. Inspirace, syntéza, cesta, božské plány, výsledek. Já když jako si tady ladím na tu kartu, tak mě tam nejvíc stáhnou právě ty božské plány. Jakože si uvědomíte, teď možná mnohem víc, že tu působí jiné síly, než řekněme naše ego. No nemusí to být nutně naše ego, může to být prostě naše mysl, naše vůle, naše chtění, naše přání. Je tu prostě ještě něco jako božský plán, který může zamíchat kartami, zahýbat plány. A zřejmě je to i pro vás teď taková informace, buď půjdu touto cestou dál, anebo si vyberu jinou. A možná, že vám to přijde velmi jednoduše. Buď je to s vámi v souladu a vy to cítíte a vnímáte, anebo vám přijde, že je to úplně mimo. A pak vám nezbyde nic jiného, než vykročit na tu svou vlastní cestu a hledat si své vlastní způsoby, jak být v té realitě, která nás obklopuje. Tak, takhle to cítím. Chodí mi, že bych mohl vytáhnout ještě jednu kartu, která by řekla, co já vám mohu přinést v téhle nové cestě. Když spolu se mnou půjdete, co to pro vás vlastně bude znamenat? Co ode mě vlastně můžete čekat? A je to něco, co ani já nevím. Vyšla karta vyšla karta krásy. Božské tělo je princip nahoře. Princip dole je přijetí. Odsuzování a povrchnost je syntéza a výsledkem je krása. Zdá se, že se tady může vyskytnout teď jako víc lidí, kterým tato cesta přijde mimo,
A i to, co teď jako mohu nabídnout, může druhým přijít mimo. Mně přijde, že to je v pořádku a že si dokážu představit, že někoho to i rozlobilo. Tak všechny barvy života končí. Někoho to možná škodolibě potěšilo. Tak přece jenom skončil. To je jakoby ta energie té syntézy, odsuzování a povrchnost, protože to je energie, která oslovuje vlastně naše ego. Je možné, že někomu nesedím fyzicky a naopak někomu ta moje jakoby krása, taková ta řekněme přirozená krása může být příjemná, někomu ne, někomu může přijít ohavná a je to v pořádku, že i mě chodí, že díky formám, které jakoby nabývám v čase a v prostoru, tak jak se češu, tak jak se zdobím, tak jak se strojím, tak jak hovořím. To všechno tady hraje roli a pomáhá to udržovat vlastně ego ve střehu. A ego není vždycky zlé. Ego nás vlastně něčím chrání. Takže to, co vám můžu teď přinést jako Endraon z Avalonu, je jako naladění se na vaši vlastní vnitřní krásu, na přijetí sebe sama a právě tou cestou, kdy vám na mě může cokoliv vlastně vadit. A skrz to uvědomění si můžete něco jako odčistit. Třeba si uvědomíte, aha, tak já mám na něj pivku. Možná na mě máte oprávněně pivku. A možná právě proto já jako račný jdu cestou Endraola Newhouselát. A znamená to pro mě i přijetí té odpovědnosti za své chyby. Takhle to nechám a budu se těšit příště. Mějte se krásně. Vroucno pod jde se jamša. Vroucno poty dae seam sha Endralon shirimi Yuanna hahvair dae seam nahor rakarhi Pakaji nahora trh Pakaji ashmenkila trh hahvair Latvira namik eihara mevi Endralon Pakaji ashahaza trh Endraloni mahantirst pakoshunkae mahviroksikayan rahmin mohvirsongi ahvair maikunlat maikutsmuklilat maikulaminlat ahunioslat kashkamurenilat akarielat ahvair valankereosiste sterolate ahvaireishi Endralon rokvil Ahvairi shitae seam. Shteri kachmi. Shteri hanze hanze. Shteri henlohen. Kento sule rexoromuna jaksa bailontos havaranti karaman slovenoren horiontos hashamanarv ahvair aeshkir. Pak Endraloni regai hente. Vroucno potir dae seam shah.